Bartlí Václavík, 12. říjen 98. No. Vsetín. Ano. Huslenky. No. Emma Il, máš nějaký? Já nemám. Konzervatoř Vivanovskýho, 3. ročník, jo? Jo, jo. Honzi, ne. To jsou osobní údaje, to nesmíš natáčet. Tak, ty jsi měl číst audienci. No. A jak jsme na tom? To je asi tu audiencu, ale jestli je to drahé. Je lepší audience, jo, pro tebe? Či to se nebo ne? Ne. Tak, já jsem neměl čas vůbec. Jo, jo, v pohodě. Do dramaťáku jsem chodil tady na Zušku 2 roky, do místní Zušky, vlastně do Kroměříže tady. Strávil jsem tam krásné 2 roky, už tam nechodím, točili jsme tam, nebo hráli jsme divadlo, hráli jsme 2 krásné divadelní scény a dalo mi to strašně moc do života. Dalo mi to vyjadřovat se vlastně na veřejnosti, dalo mi to spoustu práce. Zažil jsem tam vynikající kolektiv, byla tam vynikající paní učitelka, kterou pozdravuji určitě tímto, takže já si myslím, že mě to dalo do života strašně moc. A mě se tam právě, že v těch trenkách zasekl ten župan tam a já jsem s tím nemohl. Co to bylo za... Ty se tam vždycky zatahuješ ten župan. Ano, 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 ten župan a právě do těch trenek mě se to tam zaseklo a... Když jste to hráli na premiéře, tak jsi měl vlastně ohlený nohy, že jo? Jo, měl a to štípalo, jejda, to je fuj. Už na to nechci ani vzpomínat. A potom už to neholil. Ne, neholil se tam, samozřejmě. Tak ale... Přes černé silonky to nejde vidět. Na Martěvi Václavíkovi ocenil to, že je to autentický člověk, že to je skutečná postava, charakter, který je vždycky jedná napřímo. Nikdy se na člověka nevykašle, vždycky každému pomůže, pokud může. Ale hlavně, a to je to nejdůležitější, hlavně má parádní smysl pro humor, což se projeví vždycky, když spolu hrajeme třeba na prknech, který neznamenají, ale možná by mohli znamenat svět. Takže je to parádní parťák, který vás nikdy nenechá ve štychu, vždycky vám pomůže a hlavně se vždycky snaží vám pomoct. A to na něm oceňuji asi nejvíc. Tady ty kriglety přijdu na vyhození, to nic. Ale počkejte, já jsem totiž vůbec nevěděl, že vy přijdete, jako to je nečekaná návštěva. A teď si představte, že ten řez byl včera prázdný. Alpu to tady mám kvůli jakože base, kvůli kontrabasu, protože já z Alpu čistím ten lak na basu. Někdy, když je špinavá basa, přátelé, a tak se žije studentom, protože nemají čas vůbec na nic. Up, olej, to je jabko. Nebo... To je trnka. Takže na basu jsem začal hrát před pětima rokama. Dřív jsem hrál 6 roků na kytaru, teďka hraju na basu. Basa je neuvěřitelný nástroj, co se týče rozsahu tónového, protože hraje z největších loubek až prakticky tóny, jak jsou housle. Málo kdo to ví. Kontrabas, vlastně tady tento kontrabas přímo není můj, je zapůjčený, má hodnotu 100 000 a je to vlastně z roku 1968, je to český kontrabas, takže je celkem kvalitní. Hra na kontrabas je poměrně náročná, jakdy. Někdo si myslí, že je náročná tím, že jsou tam velké struny, není to pravda, je náročná na doladění, jakdyby, že vlastně nemáte, na kytaře jsou pražce, na kontrabasu není nic, takže musíte opravdu vědět, kde tu ruku musíte položit prostě. Musíte chytnout a ten tón je tam. Na kontrabas se hraje buď takzvaně pizzicato prstama, jak jsem teďka ukazoval, to se hraje buď v jazzu nebo v nějakých kapelách. A nebo se hraje takzvaně arco neboli smyčcem. To se hraje vážná hudba, anebo třeba v cymbálce, v cymbálových souborech. Potom ten tón je vlastně daleko hutnější. No.
teď hraju v tonině C-dur, vlastně hraju prstama, pizzicato, kdy mám palec opřený o spodní hranu a využívám dvouma, střídám dva prsty. Máme pizzicato buď dlouhé vlastně, kdy ta ruka, kdy zahrajeme tón a můžeme pustit ruku, hrajeme výhradně jedným prstem a když máme rychlé pizzicato, tak hrajeme dvouma prstama. Jak na kytaře vlastně. Kontrabas, nevím, kdo to ví, kdo to neví, ale prostě má nejkrásnější zvuk a prostě když rozezníte hutný basový tón, tak prostě jako tam není o čem mluvit. Prostě je to nástroj, který má v sobě duši, jako prostě usmívá se na vás. Prostě je to nejkrásnější nástroj prostě. Housle jsou jako upíšťané, housle jsou malé prostě. Kytara, nevím, jako přestala mě bavit, ale kontrabas je... Nevím, jestli bych dokázal přesně říct, co mě na něm baví, co nebaví, ale prostě je to tak senzační nástroj, že jeho volba byla 100% nejlepší. Do budoucna nevím, kontrabas má využití všude, buď v orchestru, nebo jak solově, tak v orchestru, tak na zuškách, jakože učitel na zuškách, protože kontrabasistů je málo, jako vyučených kontrabasistů, co se týče jako profese, profesionálních kontrabasistů, tak je málo, takže tam je využití všestranné, ale já bych chtěl určitě do orchestru potom učit a možná i být solový hráč, ale to nevím, protože být solovým hráčem to znamená obětovat tomu celý život a kariéru. Takže já jsem na konzervatoři trošičku omylem, protože hudbu sice mám rád v životě, ale jakože od 6. třídy až do 9. nebo do 8. třídy jsem si vlastně říkal, že budu prostě elektrotechnik, že půjdu do Rožnova na elektrotechnickou školu nebo na nějaké zvukaření, jenomže v půl roce se to nějak prostě semklo a šel jsem na konzervatoř, tak jsem udělal přijímačky, tak jsem na konzervatoři, ale mimo hudby mě baví určitě elektrotechnika, ozvučovací technika, světelná technika, prostě všechno, co se týče ohledně techniky nebo rádiové techniky. Potom miluju jízdu na kole, ač to na mě nevypadá, miluju taky jídlo a miluju hory, miluju určitě jako lesy, protože já pocházím z Valašska, jestli jste si všimli z přízvuku, pocházím z Huslenek, což je na Vsetínsku, takže určitě miluju přírodu a hory, což mě tady někdy v Kroměříži chybí, ale dojíždím domů, takže tam si to zase vynahradím o víkendech. Potkali jsme se na konzervatoři, sdílíme spolu i privát. Je to výborný společník na dlouhé večery. Je přátelský, vtipný, co na srdci to na jazyku, někdy až přes příliš. Ne, nepije, jsem tam ochutná, jako jenom na košt. Na závěr chci říct, že život je přece jen krásný.